Dámy a pánové, tady jsou nominace v kategorii Food. Delicious blockloci. Pečky? Popečíníčko. Popečíčko? Klidně se hlašte, jak to víme, kdo to je, ano. V kategorii Food bylo nominováno těchto 10 finalistek. Ještě jednou! Kitchenet. Klidně to skryte, kdybyste tam měli favorita, pak. Next v kuchyni. Laskoviny od Mají. Lepší, ano, pak. Delicious blockloci. To už jsme měli jednečky, vidíme. Jako kdyby někdo člověče protěžoval, krásný. My se jdeme podívat na to, jak to nakonec dopadlo. Chtěl bych prosradit jenom, že kompletní nominace najdete na blogerka.cz, což je naše stránka, ta zmiňovaná. Poprosím vás opět tady ke mně trošku doleva. Dáme taky, poprosím. No a jdeme se podívat, jak to dopadlo, takže předáváme tu obálku, ve které máme vítěznou osobu. Poprosíme, jdeme se na to podívat. No a předáme panu Lektovi, který nám prozradí, jak to nakonec dopadlo. A kdyby se vám to líbilo, nezapomeňte to ocenit potleskem. Pojďme na to. Tak, vítězným blogem kategorie se stává Menu domů. Dámy a pánové, Menu domů je vítězem disciplíny Food. Menu domů samozřejmě zástupky, která právě teď přichází. Já vám tu naproti. Hezký dobrý večer. Dobrý večer všem. Tady to předáváme tu krásnou cenu, je to nejenom možnost publikovat. A těšíme se na budoucí spolupráci. Tady to je krásná cena. Tohle si můžete nechat, to je obálka, to je pro vás informace. Obrovská gratulace a samozřejmě to hlavní, a to je ta krásná cena blogerka roku v kategorii Food. Tak patří k tomu samozřejmě spoustu dalších cen, připomínám, je to krásný kurz tvůrčího psaní od ČTK, je to ložní luxusní právo Ateliers, taky pobyt v Lázních Jáchymov, no a samozřejmě tahle krásná cena od Billy a předávám slovo. Tak největší díky asi patří mým čtenářům a divákům, takže těm děkuju. I když většina z nich tady dneska nesedí, já doufám, že by se sem ani nevešli, díky tomu tady asi stojím. Tak to je jedna věc. Další díky patří mému příteli, který za mě jí všechno to, co já vždycky nedojím. A potom jsem ráda, že ty moje videa fungují trošku líp než ty vaše dneska, protože jinak bych ty asi taky nedostala. Přátelé, je to tak, dámy a pánové, ještě jednou velký aplaus pro vítěze disciplíny kategorie